Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Buk a vítejte v letu Adventurecraft. Pořádně se usaďte, protože právě odlétáme. Tak, nahráme si minulou mapu. A jak si určitě pamatujete, tak musíme se nějak dostat přes ty pitomí stráže. Ano, menší Buk, tak chvíli počkáme. Pořád čekáme. Než se na to ještě. Je to nějaký kouslí. Dobrý. Takže. Skončili jsme přesně tady, ne u tam těch slečen, kde jsme si hráli. Tak, a my se musíme nějak dostat přes tady ty pitomí stráže. Takže, tudy nejdřív dolů potom, po žebříku. To jsme vykoumali už přece. Tak, tady po bednách nahoru. Au, trošku se mi to zaseklo. Tak, a tady, teď, musíme nějak vykoumat, aby nás neviděli. Já bych řekl, že když si na nás budou dívat, tak nás uvidí, takže musíme jít nějak za jejich zády, takže když půjdu tady rovně, tak mi uvidí tamhle ten. Takže pokusím se projít tadyhle, tady na mě nekouká nikdo, doufám, že mě uvidí tamhle ten. Tak, tady proběhnu. A ty tady čumí tenhle ten za tím stromem, takže já... A už mě čumí tamhle ten, rychle pryč. Jo, dobrý. Skvělý, proběhli jsme, zničíme trávu. Mimochodem, díval jsem se na Vikinu a tahle Magic Power, nebo co to je, Magic Powder, by měl by použít u nějakých jakoby předmětů kouzlících, který nejspíš asi nemáme. To je nějaký žebřík. Tak si vlezem po žebříku. Tak, co tu máme, hoši? Jo, stráže. Tady je plot, který je taky nějak zastrášený. Jo, tady je druhá stráž. A čepřík. Nebude na mě vidět. Já radši běžím semhle dozadu až. A... Dobrý. Tak, a já to možná asi přeplavu. Či tady mě uviděj. No tak budu doufat, že se udělá dobrou věc. Protože nikdy nevidím, že byste tady dalo vylíst. Takže, uvidí se. Teď tady budeme asi hodně dlouho plavat. Já si dám do ruky... No, asi tenhle prsten, protože... nebo boomerang. Zatím se potřebuji, tak si nechám volnou ruku. A můžeme kouknout na mapu, kde jsme přesně. Ano, super, jsme úplně mimo mapu. To zní velmi dobře. Takže jak si furt naskakuje na tu vodu. Tak, a už by se mu rozmáchala ta mapa, už bys to měl takovou malovánku pěknou. Jak on to dělá? A vypadá, že ty světla naše naděje. A možná tady můžeme vylíst. Tak. Hop. Skvělý. Tak, já se teď bojím. Dobrý, žádný stráže. Takže pokračujeme dál. Tak, co tu máme? Nevykreslenou texturu, skvělý. Tak, dvě bedny, úžasný. A železní dveře. Přes ty neprojdeme. A cesta. Jo, ale tam asi... Nevím, to asi neskočíme. Asi budeme muset použít tyhle dvě bedny. A... Uvidíme, já to nastrkám takhle semhle. Že teď to skočím. Ne, neskočím. Takže já to zkusím schodit sem. Tak, teď? Taky ne. Takže bude to ještě chtít asi jednu. Já teda doufám, že měla správnou věc, protože jinak nevím, jak bych to vrátil. Tak, ještě jednu. Tak, a teď to musí vyjít. Oh, úžasný. Tak, dostáváme se dovnitř hradu. Nádhera. Jsme uvnitř. Tak, bedny. Další železní dveře. Který samozřejmě nemůžeme. Tak, jdeme tudy. Jako správní agenti, kouknem za rohem. Živej plot. Stráž. Jo, dobrý, on jde tudy. Jo, tamhle druhej. Tak já půjdu za ním. Kudy jde? Fakt, že to obchází do kolečka. Skvělý.
Tak. Je. Tak. Ježiš, tady je druhej. Rychle proběhnout, nevím, co dělám. Tak. A kolik chodí tady ten idiot? Jo. Ne, nechoď sem. Dobré. Tak, on se chodí také do kolečka. Co necháme chodit? Tak. Já potřebuji sem, já teda doufám, že ty na mě nevybavne od někuď. Tak, dobrý. Teď jsem... A oh, ne, krucinál. A oh, kde budeme? A oh, sakra. Tak tohle bude zlý. Tohle bude hodně zlý, lidi. Už jako neviditelnost. Když se po každý portnou sem dle. Což asi ano. What? To je debil. Tak tohle není, nevypadá dobře. Tohle by nám mohlo značně protáhnout tenhle díl. Já teda ještě, aby se neřeklo, jo. Tak zkusím několik pokusů. A pokud to jako fakt nebudu dávat, tak to již tak střihnu, protože tohle by mohl být docela problém to projít. Tak. Proběhnout, ale ne. Toto jsem byl až moc rychlej. Jak běžeš ke mně. You have nothing to do here, get out! Jak jsou úplně nasraný takový. Že tady nemáme co dělat, tak vypadneme. Ale my sem chceme jít, nevím proč. Ale prostě sem chceme jít. Já teda doufám, že jdu teda dobře. Protože jestli se sem dobývám a nic se nebude, tak to bude docela průser. Jako potřebuju získat něco pro odolnost proti ohni nebo proti teplu. A jako ne... To si ze mě děláš srandu. A jako vůbec nevím, co by to mohlo být. Nebo co by nás mohlo ochránit. Jestli nějaký amulet. Nebo bůh ví co. A chtěl by to nějaký checkpoint udělat, protože předtím už jsem byl docela daleko. A chytli mě tam a teď se nemůžu přestat ty dva první idioty. Tak utíkej. Padej. Já se budu teda držet daleko za ním. Tak. Tak. Ještě jeden roh. Běž. Než mě uvidíš. Běžím tudy. Jo, běží tady. Ne. Tak, skvělý. Tak, jdu tudy, doufám, že nevidí tamhle ty. Tak. Rychle sem. Radši skočím semhle. A počkám se, až odejde. Já si myslím, že teď ten by mě mohl taky vidět. Ne! Tak tohle byl hnus. Jak jako mám poznat, kde je? No to má problém najednou. Proboha. No nic, no, tak tady fakt budeme asi hodně dlouho. Když se to jsem jí strážní. Vypadni. Nekoukej na mě. Vypadá, jako kdyby mě chtěl sníst. Já bych ho nejradši se střelil lukem, ale řekl bych, že zabít nejdou. Teoreticky. Že o to by to asi nebyla ta hra. Ne, rychle. A fuck. No nic lidi. Já tady střihnu chvíli. A uvidíme se kousíček dál, až si tam dostanu. Teda jestli se tam vůbec dneska ještě dostanu. Takže doběhnul jsem až sem. A teď musím nějak vymyslet. Aby mě nechytli tady opět. Tak a rychle pryč. Tak. A dostávám se. Do nějaký zahrádky. Pěkná zahrádka. Úžasný. Tak co tu je? What? Co to je? Moment, tady to už jsem někde viděl. To byl nějaký předmět.
od scenária. Vyzkoušíme. Jo. Skvělý. A co máme dělat? Vycvakat tohle číslo. Ale jak? Počkej, já si to dám jak... Bych ho viděl, to číslo. A co tady máme? 6, 7, 5, 6, 7, 5. What? Dobře. No to fakt fungovalo. Tak to teda čumím. A... Gorun tunik. To by nás ale mohlo... No... Dobře, my jsme červení. My jsme zčervenali. Tak tohle je krutý. My jsme červení. Tak, a co teď? Nedá se s tím nějak vrátit? Aj sonáta, to jsou oblasti, kde už jsme byli, bych řekl. Ale... Já vůbec netuším, jako... Jak se to tam jmenovalo, tam, kde jsme byli my. Ale řekl bych, že tohle už by nás mohlo ochránit proti té lávě. No, tyjo, to bude prde se vracet, chyť mě. No, bla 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 bla. Sexy, díky. Tak, teď jsme tady. Tak, a teď... to bude docela dálka. Vrátíme se úplně na začátek, protože tady jsme vlastně splnili to, co jsme chtěli. Získali jsme... co to bylo? Gordon Tunic? I s čepičkou. Tak to je hustý. No, vidíme. Já teda doufám, že to mě ochrání, protože... Jinak bych fakt nevím, co by viděl. Ještě tam je jako ta vesnička. A tam třeba nějaký svolení krále, no. Kde to jsem? Jo, tady. Skvělý, to jsem u té vesničky. Už jsem i na mapě dokonce. Nebo ne vesničky. Nevím, co to je. Právě se říct věc. Budeme tomu říkat prostě vesnička, obchodní centrum, to je nějaký. Tak. Něco bychom tady chtěli. Tady něco na koupití. Rybu, koláč. Asi ne. Co ty? Taková na ocet. I buy your items, ne. To jsme řešili minulém díle. Nic nebudu prodávat. Tak, tady něco je. Moment. Co to vidím? Co to vidím? Přijďko. Jeden diamant. Haha. Tak, a co tu? Tak, jdem doprava, ale řekl bych, že se musíme vracet doleva, ale... to je jedno, koukneme se sem dle, co je. Třeba tu něco na pěkný najdeme. A nebo taky ne, to je druhá možnost, že? Aspoň se proběhneme. Podíváme se po okolí. Tak, tady začíná... hele, to se vykopu. Lopatu. Šípy, super. Tak, řekl bych, že to asi nikam nevede. Tady to bude také podél. No. Nevadí, já teda jdu takhle směrem sem. Jo, tady to se nějak končí divně. Tak, a já musím hlavně najít cestu na zpátek, což by možná mohl být trošku problém. Ten můj orientační smysl. A ještě k tomu, když jsem to chvíli nehrál. A nevím, nakonec se budu se podívat na minulý díl, abych viděl, kudy vůbec běžet, to by bylo docela smutný. Ale ne, já myslím, že to půjde tudy takhle. Podle mapy. Já věřím mapě. Vidíme, jestli mě nezradí nebo zradí. To jo, sakra, to je docela dálka, že jo? Tady by měl být nějaký. Jaká cesta by tu měla být? Přímo tady. Ano, pozor. Já umím číst z mapy. A ty doleva by to mělo jít. A tam by měla být cesta. Vlevo. Vlevo. Žádná cesta, pořád nic. Ještě kousek bych řekl. To tam hlavně tady docela. Aha, vidím schody.
Jo, že by to byly ty schody, které tam vedou správně. Aha. Oh. Jo, to by mohlo, to vypadá, že to je ono. Že bych to opravdu našel. Že by byl až tak dobrý. Jo, je to ono. Skvělý. Takže vrátili jsme se sem do jeskyně. Tam byly ty pitomí létající ostrovy. Tak, a teď jsme si odemkli tím fire klíčem bránu. A vydáme se teda do té jeskyně lávový. A teda držte mi pěsti a doufejte, že mě to teda ochrání před tím horkem, protože jestli ne, tak asi budu nahraný a vůbec nebudu vědět, kudy mám jít. Takže luk připravíme. Ne, luk ne, prsten. Luk jako je moc velký, překáží mi ve výhledu. Tak, nej nespadnout. Jo, tam se ještě nějaká benda, oni to jsou tady ty speciální šutry. Tady ty lávový na zemi. Tak, pomalu se blížíme k místě pravdy. Tak, a teď uvidíme. Ať to funguje, ať to funguje. Ubírá mě to. Ne, žiju, já žiju. Neubírá mě to. Jo, dobře. Úžasný. A my jsou nějaký ohnivý, ne? Zdá se mi to nebo taky hořej. Ale myslím, to ubírá nebo naopak. Takový rudo tady je, ale my už tady můžeme jenom chodit, což je úžasný. Ale neopomně kostící, takže romantiku necháme na pozdějiš. A ubírá nějak hodně, ne? Se mi zdá. Nádhera, teď si to můžeme pořádně vychutnat. Ta tekoucí láva tady. No ale, nevím jak vy, ale já vidím totální prd. A torčka taky moc nepomáhá. A už jsme tady dávno mimo mapu, takže mapa nám nepomůže. Cože? Mě úplně zmizela z inventáře ta mapa. Ježíš, ptáci. Uhořte v pekle. Já potřebuji speciální vestu a vy jste doma lítáte, parchanti? Ježíš Maria. A lávový pavouk. A ta čupka mě zapálila. A tak tohle bylo hnus. Au. Ty ona mě si mě zapálila. Viděli jste to? No toto. Au, jezírko. Úžasný. Skok smrti. Dobrý, přežili jsme. Tak, další, ne, dva pavouci lávový. No tak, já, umřel. Oh, dobře, dole mi prostě ta textura, a to si musím všímat, to je pohoda. Vypadá, že jsme nějaký sobce. To je úžasný. Tohle, to já se nestačím se divit tomuhle prostředí, jaký, oh, ty to je zamčený, který vývojář udělal tady. Takže, jako, fakt se klaním vývojáři, určitě to je fakt luxusní tohle. Bych teď nerad spadl. Zkusíme to tudy. What? Ježíš Maria, slajmové hořící. Tyčka. Ale ne. Jakmile prostě tady někde tyčka, tak je to zlý znamení. Tak. Ano, můžu. Vem něco určitě zapalovat zase někde. Ty takových ptáků. Kde jste se tu vzali? Si zahru na snajpera. Jo, dobře. Všichni na jednu ránu a ta jedna rána zbytečně vedle. Tak a doufám, že nebudu muset běhat s torčkou jak idiot zase. Tak. Úžasný. Proč jste mě zapálili? Co jsem vám udělal? Tak tohle bude boj. Tak, Tak tohle máme zapálit, očividně. Máme dva klacíky, tak jeden si nechám. Tak, dobrý. Jo, teď jsi mi to otevřela. To jsem dostal do peněz, já to zapálit v lávu. Většinou klacíky hoře, když ji strčíte do lávy. Jo, kurňa. Docela. Tak, tyčka zmizela. Ono by byla docela sranda. Běžet se mi na zpátek. Tak, vyskáču zpátky, tady myslím byla ta díra. Jo, přesně sem jdeme. Furt takový růže tady. Já se teda omlouvám, jestli máte sníženou viditelnost, ale já s tím nic neudělám. A bedna. Fire rods. Kdy we can melt the ice with that.
Dobře. A vidíte, spotřeboval mi to tady kousek týdle many, nebo co to je? My použijeme teda ocenárii a asi si dáme tu Ice Sonátu, že? To bylo, to je 7, 7, 74, 74, a sakra. 74, 7, hej, to je 74, 74, 57. Proč? Aha. Ale ne. The Vulcan Erupts, you must flee. Jo, že musím utít, že se probouzí k životu. Sopka. Vulkán, logicky. Na tebe nemám čas. Za prdeli se mi tady probouzí sopka. Takže mizím. Oceanáry tady nemůžeme použít. Takže to může být trošku problém. Tak. Rychle srdíčko sebrat a pryč. Pryč odsaď. Probouzí se vulkán. Pryč. Všichni tu umřeme. Ne. My si věříme. Nemůžem tady. My utečeme. Já nemůžu sprintovat. To je zlý. To je zlý. Ne, já si věřím. Přežijeme to. Přežijeme to. A já vím asi, kudy mám jít. Já vím asi, kudy mám jít potom. Ježišmarja. Musíme... jde to... Můžeme s tím jakoby... Jak bych to řekl? Roztát led. Rozmrazit led. S tím můžeme, s tímhle. Takže musíme nějakém do sněžní oblasti, sakra. A řekl bych, že asi vím, že vlastně, jak tam byla ta planina sněžná, tak tam bylo vlastně takový dveře zamrzlý. Jo, jsme venku. What? A co jako? Nic se neděje. Pořádit. Oh, fuck. You finished the vulkanu. Jo, díky. Ano, že to je zazděný. Go to Temple of Ice. Temple of Ice, máme to někde? Není. A mapu, máme zde. Tak, sem nemusíme jít. Takový tímhle směrem. Ale já to zkusím projít. Měl bych trefit teoreticky, no. Teoreticky, pozor na to, jo. Moment. Tam vlastně bylo, myslím, Underconstruct nebo tak něco. Každopádně, už máme první věc, která nám spaluje ten Magic Power, nebo co to je. Ten magický prášek. Takže aspoň proto máme využití a nebude se na to jen tak válet v inventáři. A počkej. Oheň, dřevo. Nedá se s tím podpalit dřevo? Pěkný. Já se za ještě kousíček vrátím. Podíváme se vlastně ještě, jestli tam nemůžeme rozbít ten plot pitomej. Tím letím. A ukončíme to. Jo. To bude chytý. Takže zkusíme ještě. Takhle. Ne. Tak tohle rozbít nejde. A srdíčko nevím, teda získat. To je jedno, takže tohle je konec tohle dílu. Takže přistáváme. Já doufám, že se vám tenhle díl líbil. Nezapomeňte na naše webové stránky Facebook nebo Twitter. A uvidíme se příště. Čus.